Poslední víkend v květnu se linul zbran litoměřického výstaviště především štěkot. Zahrada Čech totiž hostila mezinárodní výstavu psů Nord Bohemia Canis 2016. K vidění zde byla plemena ovčácká i lovecká, chrti, neuznaná a národní plemena, dále plemena pracovní, molosoidní, severská i společenská. Letošní ročník výstavy se nadmíru vydařil a pořadatelé zářili spokojeností. Musím být s výstavou moc spokojený, protože jak účast vystavovatelů, tak účast obyčejných zájemců o kynologii byl letos mimořádný. Nakonec na té výstavě se nám zúčastnilo necelých 2700 psů, jsou tady zástupci asi jak 300 plemen, jsou tady zástupci, dá se říct, skoro z celé Evropy, jak vystavovatelů, tak i rozhodčích. Máme tady rozhodčí z Itálie, ze Srbska, Chorvatska, Slovenska, z Německa, takže to zastoupení je ohromné. Spolupráce se Zahradou Čech, která nám tyto prostory pronajímá, je rok od roku lepší. I samotná Zahrada Čech má o to velký zájem a dost mění prostředí k lepšímu. A myslím, že vystavovatelé a tak, jak jsme chodili po kruzích, tak i rozhodčí ze zahraničí a i od nás si naši letošní výstavu hodně chválí. Záštitu nad akcí převzal starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč, který sice sám psa nevlastní, krásu čtyřnohých soutěžících ovšem dokázal ocenit. Já už přebírám několik let záštitu nad touto nádhernou akcí a my si velice vážíme toho, že tato velká mezinárodní přehlídka, výstava, samozřejmě soutěž psů se koná pravidelně v Litoměřicích za účasti jak našich pejsků, tak psů ze zahraničí. Ta výstava má vynikající úroveň a o tom svědčí to, že už letos vlastně je 26. ročník. Letos proběhne na výstavišti Zahrady Čech ještě jedna výstava psů. Tentokrát bude krajská a připravena je na 15. října. Nejbližší akcí na výstavišti ovšem bude v pátek 3. června Fashion and Beauty Show 2016, tedy společenská a charitativní akce s módními přehlídkami a kadeřnickou show.